ve streamu, ne to z těch dalových kamer. Nebo to jde přímo na ten YouTube z toho, ne? Přes to se pojí nějaký OBS program, je to. Přes program, jenom je tam máte nějaký počítač a přes tento restream. Já jsem se díval, že to někdy RTSPN a že YouTube přímo na přímo podporuje RTM. To se mi zdá. Ok, to je, to jsem se právě zeptat. Jak se to jmenuje